majhlí. Tak to musíme vedět. Tady je. Ona si usnu. On usnu. Oni krmili dinosaury. No, ano. A i medvěda krmili. Ne, ten tam leží. Čaute, já vás vítám u 16. okresu. Kluci mají pohádku, já si jdu dát kafe a trošku to tady pofackovat. Tak, jak jste mohli vidět, Eliška začala pít, já jdu do ní dát teďka tohle. Tady má vlastně ten rozdrcený prášek v tabletě a tady má ten další. Dneska teda dobere léky, potom ty léky na bolest a následně už nás čeká ta klinika. No? Tak Eliška dostala společnost. Má z toho strašnou radost. Všimla jsem si, že Filipek má opět rýmu. Takže jsem si ho přenesla sem taky, takzvaně do karantény. A má teda vyčištěnou vynizifikovanou kolec a veškeré vybavení. A já už bych se měla vrhnout na vlogmas včerejší. Stavebnice by dospělí, ale totiž hlavně potřebuji, aby ty krabice už se mohly potom zlikvidovat. Takže židle úplně pecka. Kluci si hrajou s legem a Elišku mám za půl hodiny dokrmovat. Takže já bych to viděla na kalendáře teďka. Co? Než si půjdu naložit oběd? Jo. No. Máte to hezký. No. 1,6. 1,6. No. A nula. 1,6. Slyšíš tam někde nula? Ne. No tak. Tady. Bude to, ne. No, tady. Je. A já už vidím 16. Tady. Janíku. Ano. Na? Ano. Janík. Právě tam uhně vuláka. A to vypadá jak dáreček. No, to vypadá jak dárek. Ne, to jsou kamna. To jsou kamna. No, promáčkni. Kamna hoří. Nad tím, lásko. Tady. Opatrně, nervit. Tak. Já už vidím. Tady. Ne. Ne. To je 19, tady. A já taky. Tady. Tak. No tady. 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 Tady, Pavlíku. To je dáretek. Ukáž. Dáreček. Dáretek. Ty jsi taky můj dáreček. Tady. Skoro.
ptáky. No. Tam. Já ho vidím tady. Počkej. Tady. Tady musíš. Počkej, ti zase pomůžu. To zase nejde. To má kartičku. Ne, ne. Ne, ne. Tady, lásko. Počkej, ti zase pomůžu. Počkej, tady je dírka. Nechtěl ven. A já si dneska otevřu kalendářem bez dětí. Preclíky v čokoládě. Mňam. Tak na ty se mega těším. Slepoň obecný. Miniatura krému z SPF 25. Další. Tělové mléko. Ne, ne, ne. Na ruce. Kremné ruce. Tak to voní i přes ten obal. A poslední. Já myslím, že už mi tady ani asi nic nepřekvapí. Ne, ne mi, ale mě. Ty vogo, vidíte, jak to jde dobře? Jako. Lip oil. Tak to vypadá hezky, to balení. No a jelikož Eliška teďka papá, tak nebudu rušit, tak si půjdu dát taky oběd. A takhle vypadají ty preclíky. Jako já se úplně těším na to, až bude po Ježíšku a budu mít tady tu lampu. Tak den máme za námi a já už se chystám do postele, takže se s váma už pro dnešek rozloučím. Budu se na vás těšit opět zítra, děkuji vám za shlednutí, vy se mějte zatím krásně a čaute.